doba, co je tady ta nová? Čekáme tady jak idioti. Tak tady nečekejte. Zbalte se a běžte domů. Kdo vás tady drží? To víš jo, babo, to by se ti líbilo by. Zrovna teď, když už jsem na řadě, no jasně. Přijdete hormon, pane, nebo vás dám vyhodit. A bude to. Ty, jako nevíte, kdo já jsem. Jo? Vím, kdo seš! Přesně vím, kdo seš, seš idiot, co prosedí půl dne u kartářky. Všichni tady jsou idioti! Yeah.
Tak vám, pane, nesu tu svačinu. Vy nechcete? Jste v šoku, co? No, já to chápu. Já jsem ji zachránila. Ok, to musím běžet říct. To bude mít rád.
Tady někde schováváš, no kde je? Kde je? Šimovu nekousí. Kde je?
ti pokoru viděla, jak mi zahýbáš a já jsem tě přistihl. Jasně, přistihl. Přičet. Mají Šimon od sousedů si přijde půjčit cibuli. Ty ho vyděsíš k smrti a zeměválem uděláš pedofila, no tak tohle teda musí přestat. Zadej mě okamžitě za tou Kleopatrou. Já už jí vysvětlím, co si o těch jejich praktikách myslím. Domluvíme se tak, přijdete za týden a nebojte, já vám to